Milí rodiče, prarodiče, kolegyně a především naši milí předškoláci. Dnešní den je pro nás všechny velmi výjimečný. Po měsících, já jsem teď běžela se podívat, jestli někdo nejde, omlouvám se. Někdy i letech společného hraní, objevování a učení nastal čas, kdy se s vámi, našimi velkými předškoláky, loučíme. Loučíme se s vámi jako s dětmi, které přišly do školky s batuškem větším, než byli sami, a odcházíte jako budoucí školáci, připraveni na nové dobrodružství, nové kamarády a nové poznatky. Byli jste pro nás velkou inspirací. Vaše dětská zvídavost, radost ze života, smích i upřímné otázky nás učili každý den znovu vidět svět očima dítěte. Společně jsme zpívali, tvořili, smáli se i hledali řešení, když něco nešlo podle plánu. A teď se vydáváte na další cestu. Čeká vás škola, nové výzvy, první domácí úkoly, první písmena a čísla, ale také noví kamarádi a zážitky, na které budete vzpomínat celý život. Věřím, že všechno, co jste se u nás naučili, nejen počítat nebo kreslit, ale také naslouchat, spolupracovat, být laskaví a ohleduplní, si ponesete sebou. Milí rodiče, děkujeme vám za důvěru, kterou jste nám dali. Bylo nám ctí a radostí být součástí prvních let života vašich dětí. A vám, naši milí předškoláci, přejeme krásné prázdniny, ať do školy vykročíte s úsměvem, nadšením a odvahou. A vždy si pamatujte, že každý začátek je krokem k něčemu novému a krásnému. Děkujeme, že jsme vás mohli doprovázet na této cestě. Hodně štěstí a krásný život naší budoucí školáci. Nelinka Simonová. Nelince se daří opravdu ve všem. Je velmi šikovná a snaživá, ráda pomáhá ostatním. Až vyroste, chtěla by řídit dopravu. Křivdová. Kristýnka ráda maluje a tvoří, je moc chytrá a zvídavá a až bude velká, chtěla by pracovat jako sanitářka. Adélka Moravcová. Adélka je pozorná, pilná a velmi hodná holčička. Všechno jí baví a až vyroste, bude z ní doktorka.
Tatínek rád tančí, zpívá, rapuje, ve školce má spoustu kamarádů a až vyroste, chtěl by být policista. Auta a písáky. Podávat Lamborghini. Jaroušek Botos. Jára už se moc těší do školy, nejvíc na úkoly a počítání. Až vyroste, chtěl by pracovat jako policista. Alexek Doan. Alexek miluje Lego, dokáže z Lega postavit neuvěřitelné stavby a až bude velký, chtěl by být profesionálním vojákem.
nothing to live for, nothing left to say. He's locking all the doors to keep the older wolves at bay. Tak co by si nám řekla třeba na památku? Auta. Nějaký alvěřský super paní učitelku. Naši milí stromečci, byli jste fakt skvělá parta. Strašně se nám s váma líbilo ve třídě. No prostě vás milujeme a přejeme vám, ať zůstanete takový, jaký jste byli a přišli se na nás někdy podívat. Taky ať se vám ve škole moc líbí, ať máte hodný paní učitelky a plno skvělých kamarádů. A hlavně, ať v životě potkáváte jenom hodný a dobrý lidi. Máme vás moc rádi. Pa, pa, pa.